chvilku tady nebyl, já jsem si chtěl domluvit cvičení, že bych měl osobní trenérku. Je mi to jasný. A já potřebuji zubno a bříšní svaly. Stačí změnit stravu, hele. Ty hnusný. Ty jsi chtěl dneska kousat? Já už jedu domů. Jdeš domů, jo? No, Jeď, no. radši. Hahaha, my jsme na straně, ježiš. Držo, Alino, držo. Dlouho si nekousla, no. Dlouho nekousala, no? Ty šikovná. Jasná, dobré ráno, co vy tu chcete? Se na vás podívat, co se mi po vás textalo. Sluší mi to, že jo? No hlavně, že vás vidím, mně to stačí. Jo. Máš má taky větší sílu. To je dobře. Vem si ho, držo, to je šikovná. A já jsem se stavoval i v práci, jako jo, si náhodou nepracuje. Ty vole, to byla nemocná. Víš co, to jsou ty noví majitelé baráků, víš co, a tak. Už jste koupili něco? Ne. Jsou. Teď má jenom na kontě těch 27 milionů, co prodala ten barák. Mně je to jasný, jo. Ale nic nedaj, veď, tyjo. Nic nepustěj. Proč? Ježiš, manžel, kurva! Manžel! Dáš kousnout. Jseš srabří, nedáš ruku. Jestli nebudu moc starý a rozpadlej na to, abych dával kousek takhle sviní. No, malýmu si sliboval manžetu. Já ji mám? Ale na to on potřebuje ještě chvilku. Alino, držo. Tak je šikovná. Chyť ho za koule, ať je sranda. To jsou sprosté slova. Že zrovna tobě vaděj. No kousni ho do kolí, mi to pak vadí. Viděl jsi Válku bohů? Asi ne. Ne, neviděl. Neviděl? Ne, Jako ani v kině nebo... ne, neviděl. Tam Mikánek hraje zabijáka. No. A tak on je dobrý, jako já ho mám rád. Ne no, dobře to tam dává, jako před nás všem. A on tam jeden zradil a on ho poslal z Bestii, to byl takový masochistický vrah dobrý. Takovou palici. On ho nějak obráčil, jakože on tam seděl, takhle na zemi, a on přišel s tou palicí a mezi nohy. Prásk. On dobrý kulečník. A pak nám chodil ten chlap. To bylo i v Bondovi v tom Manžel! Jo! Casino Royale nebo kde. Jak mu tam Úplně jinam, schválný. dával. V Bondovi to bylo taky, ten tam taky přece seděl na té židle a on mu ze spoda tam poušť takhle tu kouli, ty vole. To bylo dobrý, no. Ty vole, to bylo moc chutný, ty vole. To bylo Bondovi, jo. To bylo v Bondovi Já Bonda nedívám. Casino Royale. Seděl, vyříz do židle takhle díru, posadil ho tam nahýho a roztočil a poslal jí ze spoda. Co by hrozně Možná řekl, super. že jsem mi operní pěvec. Jdeš vařit? Můžu schválně napiš potom SMS-ku, jestli si dáš oběd a jestli to udělá to samý. Nedáš? Ne, já jsem jako koupila 3 koleje a jedna kolu dneska. Kolu? Co je? Já si to užiju. Toč! Tak je šikovná. Držu. Drž. To je pasak. To je pasak, ano. Já to šíplo vyčím. Mama,
malá to byla. To je pěkná strana. Tak ono tohle se rozsvítí tu prdel. Hodná holčička. Hodná je. Ty jo. Se do toho bude zlobit, vole. Hodná. Pozor. Tak je Georgi, šikovná. díky! Teď si učili kopíru. Cvakla pěkně, vole. Ale víš co, kdyby to ten samo dělal takticky, ale ona vůbec nevěděla, jak se to tady dělá. Já to dělám šlaká. A víte, že malá zabrala trošku a byl krok navíc, vole. Který nebyl v plánu, vole. Já viděla, že šlaká. Jenom zajímalo, jestli se kousla. Kousla. Já myslím, že jo. Kousička. Pusička ne, ale pustí. Na druhou stranu, ty. Musíš se zpamatovat, dlouho tu nebyla. Dajme pejsek. Paní, můžu si ho pohladit? Můžu si vás No. Ale jde podle mě do člověka. Do těla, no. Nechá se tím rukávem víc. Víš co, já mám doma peška pověšenýho pod patrem na pružině, aby malej pumpoval krk, ne? Vysáš, vole, to když dobré, tak to přivážíš do toho jako... No tak taky, viď, ale to je... A víš co, já držím takhle peška v ruce a malej na mě, vole, ne? Říkám, tak ne asi, vole, tak hejbu, vole, Který malej? říkám, hejbu, vole, pešeček, vole, a na mě kouká, vole, který, vole? No já nevím. Který malej takhle může koukat nahoru. Pojď. Pojď! Ať se odnese. Tohle je paráda. Škoda.